Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát to je na hru Train Crew, Starter Train, což je japonská železniční hra, já si říkám teda, že to je něco jako pokračování Densha de Go, akorát je to teda od jiných vydavatelů nejspíš. Můžeme jít na to, je to teda zatím nedokončená hra, můžete si zdarma stáhnout demo verzi na Steamu, odkaz bude dole v popisku videa. Co je docela zajímavý na té hře, ale přesně jak to chcete. Asi nebudu nějak tady řešit obtížnosti a tak, jinak hraju na nejnižší obtížnost, protože pokud teda znáte trošku japonskou železnici, tak ten bodovací systém, nebo musíte být hrozně moc důkladní, jo? A dávat se na všechno pozor, kdo hrál starý Densha de Go, tak snad chápe, není to úplně nejlehčí věc tady, ty japonské vlaky, ale docela zajímavý je třeba nastavení railway setting tady, přímo. Můžete si tady nastavit jakoby bzučák, de facto znamení, od vlakvedoucího, jo? Můžete si tu nastavit zvuky různý. Já to mám teda v základu, potom i návěsti. Vy si můžete vybrat, jak vám budou dávat návěsti. Potom taky dobrý v Japonsku je, že vlakvedoucí dává vždycky před zastávkou něco jako předhlášku nebo upozornění, že vlak se blíží k zastávce. Potom tady si můžete i nastavit, kde budete mít takový to označení, že jsou otevřené dveře, nebo jak bych to řekl. Taky si tu můžete dát departure bell. Je to de facto, pokud nevíte, tak v Japonsku před odjezdem toho vlaku vždycky běží nějaká znělka, aby cestující urychlili ten nástup, ukončili, že dveře se budou zavírat. Opět můžete si vybrat, ale já jsem si tam dal přímo z provozu znělku. Samozřejmě je to custom, můžete si tam dát jakou chcete, akorát u mě je problém, že jsem neusekl pořádně ten konec, takže tam je mezera v hlášení. Tady si můžete vybrat i hlasatele, jo, ono to je opravdu dobrý. Jo, jsou tam i anglický, ale já mám radši japonský. Departure sound button? To ani nevím, asi co ti myslí. To je jedno. Jinak ty Limited Express tu ani nejsou, takže zatím teda. Je to teda ta demo verze. Tak, vy jste tu ale od toho, aby jsme se mrkli na tu hru, nejenom nastavení, že jo. Dobrý na téhle hře je, že si vyzkoušíte práci jak strojvedoucího, tak i vlakvedoucího. Ještě pro ty lidi, kteří se moc neorientují na dráze, vlakvedoucí je průvodčí, jakoby, jo. Strojvedoucí to snad víte, že ten řídí tu mašinku. Vlakvedoucí je průvodčí, akorát nekontroluje jízdenky, ale stará se o odjezd vlaku a o hlášení. Nejdřív se mrknem na práci strojvedoucího, mrknem se teda na obojí, protože je tam jenom 6-minutová linka. Sice nechci úplně dlouhý video, jako předešlý třeba, ale abyste tu hru viděli, říkám, můžete si sami zkusit zdarma. Vidíte, je tu zatím dostupný jenom jeden scénář. Můžete si tu nastavit i počasí a serem sluníčko. Tady vidíte potom mapku, kudy pojedem. V Japonsku se teda jezdí vlevo. Tak je docela dobrá informace. Takže pojedeme tady z tý Nichigahami do Komana. Nebo jak by se to přečetlo. Pojedeme teda osobáčkem. Jiný scénář tu není dostupný. Tak, vrhneme se na to. Říkám, hra je nedodělaná, takže pokud to spadne nebo něco, nemusí to být chyba mého počítače. Nacházíme se teda ve vlaku, pořádně nevím, jak se ovládá kamera a moje znělka. Asi nemusím popisovat extra, co tu vidíte, já si myslím, že to je asi jasný. Anglicky nějak umíte, doufám. Protože teď nebude čas. Teď musíme počkat, až nám dá tady zavře vlakvedoucí dveře a slyšeli jste buzzer, já ho porozvoním zpátky a postupně se rozjedem. Co bych teďko řekl? Že tady máme maximální rychlost teda.
tady máme znova, to je limit, protože máme tu vlakový zabezpečovač ATS. Já si to překládám jako Automatic Train System. Myslím, že to taky bylo v Nature Go. Možná tady slyšíte Shinko. Shinko znamená volno, jo? V Japonsku funguje takzvaný pointing and calling. Zapomněl jsem, jak se to řekne japonsky, co vím, Shisakanko, nebo tak nějak. Že ten zaměstnanec na dráze si vždycky věci ukazuje a říká si je nahlas. Aby si jakoby ujistil, že to tak je. Takže teď jste zase slyšeli Shinko, na dalším návěstidle máme volno. To je furt něco padá. No. Slyšeli jste, to bylo od vlakvedoucího, že se nám blíží stanice. A tady vpravo dole se nám zobrazilo takový péčko, to je, že máme brzdit. A tu kameru dám trošku níž. Jinak docela zajímavé se to ovládá, nebudu lhát. A tady to, že máme brzdit opravdu, no to přejedu asi. To není úplně dobrý začátek, ale jinak časově jsme na tom docela dobře. Vidíte, tady se řeší každý metr. Tak, dveře mám nastavený, že se otevřou sami. Jak mám tu nahrávku dlouhou, tak nestíhá doznít pořádně, takže hnedka ji pouští. Ten vlak vedoucí. Zase čekáme, až nám zavře dveře a buzzer. Já prozvoním zpátky, neutrál a zase to rozjerem. No. Co bych říkám k vám ještě k tomu řekl? Já pořádně nevím. Já jsem hlavně chtěl vám ukázat ten vizuál té hry, jo, grafika není nejlepší. Je možný, že se asi postupem taky zlepší. Ale pokud tady ta hra nebude stát nějak dardu přes tisícovku, tak tu hru si klidně koupím. Teda takhle záleží taky, co všechno tam bude obsáhlý. Takže je možný, že v budoucnu se k této hře ještě vrátíme. A zatím jsem na ní ani neviděl pořádně Let's Play český, teda aspoň mi nikde nevyskočil, je možný, že někde nějaký youtuber už je natáčel tady v Čechách. A jdeme brzdit. Jdeme brzdit. Nějaký buzzer, já mu to skválně potvrdím. Tady vidíte body. Za co je dostávám a tak. No to ovládání není úplně nejlepší. Určitě znám hry, který si ovládají líp trošku. Tak. Tak brzdíme tady do Kawasaki. Uvidíme, jak to zdáme. Jinak vlevo vidíte teda tu trať. Tohle byl klaxon. A 3 metry, ježišmarja. Příšerný, no. Jo, to už zavíráme a jedem, jo, aha. Jo, je tu potom pohled takhle teda, že se můžete kouknout po rail, vzadu máme teda toho vlakvedoucího. No já si to nechávám v základu takhle. Já mu to prozvoním všechno, odbrzíme a zase jedem. Říkám tady pořádně. Nevím, co bych vám všechno řekl o tom. Jenomže ta čtyřka ještě potom znamená, kolik máte vozů. Zatím jsou jenom čtyřvozové soupravy. Tak blížíme se ke stanici Komano. Jinak mě tady ta hra učí k tomu, co jsem pořádně nikdy nedělal. A to, že tam chtějí mít takovou tu mezeru, kdy nepřidáváte ani nebrzdíte. Coasting, jakoby, se tomu říká.
A to já moc nedělám. Já vždycky přibírám nebo přidávám plyn. Šmará, kolik zvuku ještě uslyším. Pořád zvučí vakoš. Tak přijíždíme do Komana. Tady končíme. Řekl, dneska to bude snad krátký videjko. Aha. Tak teď se nám to hodilo záchranou. Nebo něco jako záchranou. To říká nám, ať brzdíme. Tak, prostě. Tak, není to úplně plynulý ta brzda, já vím. Lidi nějaký popadali. Asi, tak. Teď nám to zhodnotí, jak jsme jeli. Jako dneska, ale jo, Bčko, to je co vím dvojka, podle nějakého toho známkování. No já jsem s dvojkou spokojen, nebudu vám lhát. Tady si potom můžeme teda tu trať se mrknout, jak jsme jeli. Snažil jsem se teda nějak dobře. Stopping position, jasně, kvalita, neumím to, no. Jo, tady to máte i rozepsaný hezky, co všechno, ale merem dál. Jo, tady vidíte, Early Access. Můžete si to stáhnout. Zdarma ze Steamu. Tak, my se jdeme teda mrknout na práci vlakvedoucího. Bereme to sami. Akorát teda z pozice vzadu. Single, yes. Tak, jsme teda vzadu na pozici vlakoše. Já teda už předem pustím tu znělku. Tak, jsem si hezky zavřel dveře. Viděli jste, tam nám zavřeli ty, zhasli ty červený světílka, teď jsem prozvonil strojvedoucího, že to může rozjet. Akorát tady musíme koukat celou cestu tady na nástupiště, zda nám nedobíhají lidi, nebo prostě aby jsme dodrželi tu bezpečnost. To je myslím v Česku také. Tak, teď se ale otočíme ještě dozadu, to se v Česku nedělá. Zkontrolujeme ještě také zadek a zahlásíme. Tak, teď si tady můžu všechno možný prolíst. Jo. Vypadá to zatím dobře, já jsem teda zatím spokojený s tou hrou. Já tady už... Jo, takhle, to má přímo tablet, jízdní řád. To jsem si ani nevšiml upřímně. Automating. Automat, teda. Ne automating, co to melu. Tak to jsem si ani nevšiml. Tady máme klíč, tím teda otvírám, zavírám jakoby. Jo, já dám třeba jen tak. Musíme dát předem, že se blíží zastávka. Tady to je vlastně jedno, kdy. Ten strojvedoucí si to stejně řídí sám. Jo, mám tu i záchrannou brzdu, přístup. Ohlásíme teda, že vyjíždíme do stanice Kaigan Kōgen. A zase kontrolujeme, zda nám nikdo neskáče pod vlak, když tak tu máme tady tu záchrannou brzdu. Protože co vím, tak v Japonsku je dost sebevrahu jakoby na kolejích. Takže to jenom posiluje nebo umocňuje to, že potřebujeme mít tu bezpečnost. Tak hezky otevřeme. Já vlastně rovnou pustím tu kravinu. Jo, vidíte, slyšeli jste, že tam je hrozně velká mezera, zbytečně, po tý znělce, takže je možný, že si tam dám nějakou defaultní krátkou. Tak, zase se otočíme, kontrolujeme zadek, hop. Jo, jinak se třeba ty pohledy se ovládají na numpadu, jakby, americká klavesnice. The next station is Kawarazaki.
Já si rád sednu takhle vždycky na tu jízru. No a jelikož je to předposlední, tak já bych vám chtěl poděkovat, pokud se ještě někdo dívá doteď, tak vám chci poděkovat, že se díváte. Pokud se vám teda video líbí, tak bych poprosil o like, případně odběr. Za chvíli možná hitneme 1000 odběratelů a byl bych rád, kdyby se to stalo co nejdřív. Takže bych byl teda rád za zpětnou vazbu, like, komentář, případně odběr. 4両 停車ホーム よし 回避 よし 信号 よし Říkám, já pořádně tady nemám ani co komentovat, jenom kontrolujeme, jestli nám někdo neskáče pod vlak, to je jako základ asi nějak bych řekl. Tak, však jsem dál? Tak, jedem. No, zase kontrolujeme nástupiště. A otočíme se. Jako v každém videu, já vím, že to moc nemusíte, tak se chci omluvit za neaktivitu teda. Možná to bude horší v dalších měsících, ale říkám, mám naplánovaný za mě super videa, který by nemuseli zajímat, teda které by mohly zajímout i lidi, co neřeší jenom železnici jakoby. Počkej, to je takhle nějak. A jenom bazar. Který by nemuseli zaujmout jenom ty jakoby vláčkaře, ale i normální lidi, když to řeknu takhle divně jinak. Takže pokud teda seberu někde energii a najdu si čas, tak vydám i nějaký vlogísek z reálu, protože co si budeme natáčet hry, dokáže každý. Tak, poslední stanice naše. Přesně vím, co řekla a to, že nevím. Ty vole. Na to, jaký jsem? Dobrý, ještě, že tam jsou ty tři SK, protože kdyby tam byly dvě, tak radši nic. No tak máme super super super, nebo jak bych si to měl přeložit. Jo, že jakoby super jsme to zvládli na čas. To mi moc nejde, no. Jak mám dlouhou tu znělku, já si předělám. Nějaký bonus, no jo, to je zase klasika rozepsaný i na setiny hezky, jo. Japonci, no. Přesný všechno, ale jo. Tak na to, že mi nejde strojvedoucí, tak aspoň jsem se u vlakuše tady napravil, že máme extra, extra super. Já vám teda děkuji, že jste se koukali na tohle video, to bude pro dnešek všechno. Byl bych rád za like, odběr, případně komentář a někdy u dalšího videa, zatím čau. Yeah.